Takže já bych vás tady všechny moc rád přivítal na dalším ze seminářů, který pořádá Akademie individuálních sportů Plzeňského kraje. A vždycky nejvíc jste všichni zvědaví na toho hosta, co nám řekne, takže nebudeme dlouhý úvody dělat. Jsem moc rád, že teda vás přišlo tolik. Poprosím v případě ty, co jsou v zadních řadách, tak ještě jestli tam jsou někde nějaký židle, tak Kuba vám když tak pomůže najít místo. Patrik vypadá hodně unavený po maratonu. Zeťák, ne prazeťák, co to je? Má vnučku mý zajgry. Kdo? Ten Patrik. Pak? Vnučku. Běžel maraton v neděli, no. Já to tady mám na fotce. Jo. Takže to vyplníme. Patrik už si do konečně nějaký sednul jako plavecký trenér, který uběhne maraton. Ty plavci běhají, to je dobře dneska. Tak, a nyní už teda oficiálně. Všechny vás tady vítám ještě jednou a nejvíc tady vítám dnes naše dva milé hosty, kteří k nám zavítali na pozvání. V podstatě to pozvání vzešlo jednak z ankety, kterou jsme pořádali mezi trenérama Akademie individuálních sportů, a na základě krátké upřímné řeči na zahájení, které bylo v nedávných týdnech tady ve velké sportovní hale. A jsme moc rádi, že mezi nás zavítala olympijská vítězka, mistryně světa v klasickém lyžování Kateřina Neumannová. Dobrý den. A jestli to řeknu správně, tak dlouholetý spolupracovník, člen týmu, pan docent, jestli to říkám správně, jenom doktor, tak doktor, ale myslím si, že velmi, velmi teda úspěšný biochemik, pan doktor Bolek. Tak a dnešní seminář v podstatě bude podle domluvy takovou v podstatě volnou formou tady našich hostů. A určitě si myslím, že když narazíme k něčemu zajímavému, tak hlavně z řad trenérů předpokládám nějaké doplňující otázky. Nebojte se určitě na cokoliv zeptat. Jinak samozřejmě po skončení semináře potom ještě bude čas určitě na nějakou krátkou osobní domluvu. Takže předávám slovo. Děkuji moc. Tak krásný podvečer. Jsem milé překvapená takovým množstvím hostů, tak doufám, že povídání bude pro vás přínosné. Já se vrátím o těch pár týdnů zpátky, kdy jsem zde byla na pozvání, tamhle zrovna přišel Luboš Koželuch, tak Luboš mě pozval na úvod letošního o zahájení letošního ročníku Akademie individuálních sportů. A já, když jsem sem jela, jsem říkala, já ale nebudu jenom chválit. Já jsem prostě v poslední době plná toho, že mám pocit, že český sport neskvétá, že v mnohých sportech vyklízíme pozice v té širší světové špičce, že se chlácholíme vzájemně tím, že jsme získali medaile na mistrovství republiky, ale trošičku nám utíká ta světová špička. Takže v tomto duchu jsem tady pronesla pár vět a Luboš mě pak volal, jestli bych nepřijela tuto myšlenku jako rozvinout. A diskutovali jsme, v jakém složení, abych si sebou vzala případně nějakého kolegu sportovce, a tím představuju, proč jsem si vzala nebo požádala o to, aby přijel Emil Bolek, protože je to člověk, kterému prošla rukama a laboratoří celá řada špičkových sportovců, nejenom já, ale za lyžování Lukáš Bauer je tady, Katka Razímová, ale on o tom určitě pak bude mluvit dál, ale celá řada veslařů v čele s Ondrou Sinkem, Mirkou Knapkovou, cyklisti Jarda Kulhavý a mnoho dalších biatlonisté v poslední době. A my spolu dost často na téma český sport diskutujeme a Emil ty výsledky vidí v těch tvrdých datech, v těch číslech z laboratoří. Vidí, jaká čísla, co se týká tréninku a potom následně výsledku
roku jsem měla já a celá řada mých výborných kolegů sportovců a vidí i ten současný svět. Tak proto já jsem ho vzala, aby podpořil nějaké jako mé myšlenky, případně moje vyhodnocení kariéry při pohledu zpět, protože já už mám teď dost dlouho po konci své kariéry a když se podívám zpátky, tak asi dokážu identifikovat ty klíčové momenty toho, proč se mi povedlo to, co se mi povedlo. A jsme tady asi proto, protože vy jste budoucnost českého sportu, nejenom vy, mladí sportovci, ale i vaši trenéři. Z vás by měli vzejít ti budoucí reprezentanti České republiky a my bychom byli hrozně rádi a budeme proto dělat všechno, abyste se nezarazili na tom na úrovni mistrovství republiky, ale vaše cíle byly vyšší a pokusili jste se jich do budoucna dosáhnout. Samozřejmě ne každý je předurčen a má ty možnosti získávat olympijské medaile, ale kvalitní prací, systematickou dlouhodobou se dá i z těch, kteří nemají schopnosti, talent a tak dále, mít olympijskou medaili, tak se z nich dají udělat vynikající závodníci, sportovci, reprezentanti České republiky. V tomto duchu asi to povídání bude občas mírně kritické, ale tím bych nerada kohokoliv naštvala, urazila a tak dále. Budu to říkat z toho důvodu, abychom si z toho třeba vzali něco dobrého a ne proto, abych bezdůvodně někoho kritizovala. Chci, aby to byl objektivní pohled na to, jak v současné době fungujeme a kde si třeba já myslím a doufám, že to podpoří, případně doplní Emil, kde to třeba děláme špatně a kde jsou ty chyby. Takže to prosím neberte kdokoliv nějak způsobem osobně, spíše to ve snaze vám pomoci při té cestě do budoucna. Ještě se vrátím k mé historii spolupráce s Emilem Bolkem. My jsme se sice znali už v době juniorských kategorií ve věku, kdy jste vy, i později, ale ta nejužší spolupráce začala až v kategorii dospělých, kde já už jsem měla medaile z mistrovství světa, ale v kategorii dospělých, když se chcete posunout ještě dál, tak je potřeba už hledat detaily pro zlepšení. A my jsme někdy na přelomu tisíciletí měli před olympijskými hrami v Salt Lake City, které měly jedno velké specifikum, co se týká vytrvalostního sportu, a to je vysoká nadmořská výška. A já si troufnu říct, že my jsme s Emilem tak byli takový jako průkopníci nějaké jako systematické přípravy a práce s právě tou nadmořskou výškou. Začali jsme využívat kyslíkový stán a následně i jako by dlouhodobé pobyty ve vysokých horách. Emil to potom rozvíjel s dalšími sportovci dál a dál. A my jsme spolu strávili jako minimálně 6 let v tom nejužším kontaktu, kdy prostě Emil mapoval data z mých odběru krve, no, tréninkových dát a tak dále. Takže si myslím, že z toho je celku jako slušná databáze výsledků stereo, která se dají třeba nějakým způsobem používat i do budoucna. Takže proto jsem si dovolila oslovit jeho, aby tady se mnou byl. Takže tolik asi na úvod. My jsme se domlouvali, že to vezmeme po nějakých takových jako logických cyklech v životě sportovce, včetně osobností trenérů. A není problém, aby vždycky na konci toho jednoho tématu jste se k tomu, co budeme probírat, pozeptali, doplnili nebo zeptali se na doplnění. A pak samozřejmě může být ještě nějaká neformální diskuze po úplném konci toho našeho povídání. Já jsem na úvod řekla, že si myslím, že obecně český sport úplně neskvétá. Na druhou stranu my máme několik neuvěřitelných hvězd typu Ester Ledecká, Eva Samková za zimní sporty, v letních Lukáš Krpálek, Jiřa Peskavec a tak dále. Ale Emil potom možná doplní, že zdaleka ne všichni tito sportovci jsou typickým výplodem systému. Jsou to obrovské individuality, ale na druhou stranu jsou tady i sportovní odvětví, které jako v poslední době pravidelně generují sportovce, dejme tomu té širší světové špičky, a to jsou právě ty vzorové odvětví, kde to dělají dobře. Já se teďkom vrátím, nebo možná, Emile, jestli abych tento svůj úvod neměla jako solo akci, tak ještě k tomuto úvodu předám slovo tobě, jestli to jsi připraven nějak okomentovat. Tak já bych nebyl tak pesimistický, já jsem celý život optimista, protože každý sport jde vždycky jednou dole, jednou nahoře. Neplatí nikdy, že ty dobrý nebo skvělý za sebou vytáhnou další. Spíš přijde krize, tak jak to bylo bližování, momentálně se tím potýká i biatlon a podobně. Takže spíš ty hvězdy s olympijskýma medailema pozdrží potom tu střední generaci, která chybí.
a čeká se na tu další a tlačí se na ní strašně moc. Viz současný biatlon a vzniknou problémy, že se ztratí další generace, takže není to jenom otázka personálního zabezpečení podmínek a tedy, ale jako celého toho komplexu, který na ten sport působí. Myslím si, že ten systém, tak jak říkala Katka, moc nefunguje, ale naštěstí funguje nějaká ta tatinkiáda a podobně. I když ten systém se tomu občas brání, já už jsem si to dovolil kdysi říct v televizi, že u nás byla na vyšetření Ester Ledecká, který řekl, jak toho sportu nechá, protože z ní nikdy nic nebude. Nikdo mě naštěstí nežaloval potom, ale měli jsme to podložený výsledkama. A byla to zásluha toho, že její dědeček byl šéf Dukly a přivedl jí k nám plačící. Takže to je jeden takový příklad, jak ten systém nefunguje i z hlediska té podpůrné sféry. A podobně je to v těch dalších sportech, kdy víceméně ty úspěšnější sporty jdou v těch rodinných liniích. Já už teda bohužel teď už teda pečuju tady Katce od dceru, protože ta už byla moc stará, když jsem s ní začínal. Ale Mirka Knapková, tu jsem vyfasoval s tím, že když jsem začínal ve sportu, tak veslovala jí maminka a tatínek ještě, jo, takže už toho pamatuju hodně. A tady ty menší sporty víceméně žijou z toho, že ty rodiče jednak mají ty geny a jednak které k tomu svému sportu vedou, takže není to výsledek nějakého systematického výběru, ale spíš toho, že to okolí tady těch sportů je takový, že tam ty svý děti ještě vedou a přivedou a protože jsou to menší sporty většinou, tak tam i vydržej a dojdou až k těm systematickým výsledkům, ale jinak jako víceméně v daný chvíli nefunguje hlavně celá ta oblast podpůrná. Víte, že sehnat někde tělovýchovného lékaře je problém, že tělovýchovné prohlídky jsou problém, že nějaké zabezpečení v té kategorii dorostenecký a juniorský je spíš taky problematický po všech stránkách. Takže to si myslím, že je ten hlavní nedostatek toho systému, protože odstraňování tady těch nedostatků je opravdu běh na strašně dlouhou tráť a já jsem tedy spíš pesimista. Ale zase vzhledem k tomu, že se motám kolem kanoistiky, veslování a lyžování a biatlonu a podobně, tak zase a plavání teda, abych tady, protože tady mám i nějakou přízeň u plavání, tak v těch mládežnických kategoriích si myslím, že je strašně moc kvalitních trenérů, je tam strašně moc závodníků, akorát se potom zvolna vytrácejí při tom přechodu do té juniorské kategorie, kdy právě ten systém se o ně v podstatě nepostará, tak aby u toho sportu vydrželi, aby jim někdo stále říkal, že s nima počítá, že to bude. Jo, prostě ta komunikace s rodičema, s těma závodníkama a s celým tím okolí, myslím si, že funguje v tomhle směru velice špatně. Takže můžu potvrdit, že systém nefunguje, ale na druhou stranu každý ten sport vždycky hlavně zásluhou těch trenérů a v mnoha případě těch rodičů produkuje sportovce světový úrovně a proto ještě nějaký ty medailičky z olympiády i mistrovství světa vozíme a asi vozit budeme. Já ještě pro mladé sportovce, kteří nemají úplně velkou zkušenost s tím, co je to biochemie. Protože je to něco, co možná znáte, když jdete na lékařskou prohlídku a dělají vám odběry krve. Ale ještě nejste třeba tak dobří, abyste měli biochemika na tréninku, aby vám dělal odběry ráno před tréninkem a vlastně komunikoval s trenérem na dennodenní bázi, což je věc, ke které já jsem se dopracovala až, nechci říct na sklonku, ale v té vrcholné části své kariéry. Takže pokud budete dobří, tak určitě se k tomu dostanete. Možná, jestli by si Emil jenom ve zkratce těm mladým, kteří to úplně přesně neví, vysvětlil,
co ty přesně děláš, jakou informaci sportovcům seš schopen případně trenérům dát a k čemu to slouží? Tak samozřejmě základem té informace je získání co nejdřívějších dat u každého, to znamená, to je to, co jsem říkal, ty tělovýchovný lékaři a podobně, protože každý, kdo do sportu vstupuje už v té žákovské kategorii, tak by bylo dobře, aby měl nějaké základní informace o svém zdravotním stavu, včetně biochemických parametrů, protože biochemie je velmi zdatná v tom, že kdykoliv máte nějaký zdravotní problém, tak první, co v nemocnici s váma udělají, že vám vezmou krev, případně i lékař praktik nebo dětská lékařka vám vezme krev a z toho se usuzuje, jestli máte nějaký objektivní problém nebo nemáte. No a pokud ta lékařka nemá nějaký vaše historický biochemický data, nějaký historický vyšetření, tak v té chvíli, kdy vás někdo kontroluje v tom krizovém stavu, tak není možný interpretovat ty výsledky ve vztahu k nějakým normálním hodnotám, pokud je nemáte. A na tom stojí celá ta sportovní biochemie, není to příliš moc vědecký, prostě se sbírají data a ta databáze vám potom umožňuje kontrolovat zatížení v tréninku, v závodech, jak probíhá regenerace. Takže není to z kávového hrnku nebo z kávové sedliny, z jednoho odběru se nedá nic udělat. Katka může potvrdit, že když jsme někde byli 3 neděle, tak to bylo ráno, v poledne, večer. Takže když to vynásobíme, tak třeba 60 děr do prstu. Ale teprve potom tyhle informace mají cenu. U vás, jsou tady většinou ty mládežníci, tak je důležitý, abyste to biochemické vyšetření absolvovali aspoň jednou za rok, protože je řada problémů, který můžete prodělat, máte problémy potom z toho nějakých tréninků, nevíte proč. Takže tady z toho důvodu je potřeba monitorovat každý ten posun těch biochemických parametrů, který vás potom může v budoucnu nějakým způsobem limitovat, protože ty posuny jednotlivých parametrů nebo ten stav neovlivňuje ten konkrétní výkon, většinou ani ten závodní výkon, ale ovlivňuje tu kumulativní zátěž, to znamená celý ten proces adaptace a víceméně ten organismus má hlavně problémy s regenerací, to znamená, že jste schopný odtrénovat, ale tím, že regenerace probíhá pomaleji, že tam je nějaký problém, tak od toho se potom odvíjí to, že ten problém je potřeba řešit, ubrat tréninku. No a na druhou stranu zase, Katka si to pamatuje, když se ty parametry vůbec nehýbají během toho tréninku, tak je potřeba přitlačit. To znamená, že je víceméně jde o to ten trénink jenom neotrénovat, ale aby tam byla nějaká odezva, protože až ta odezva vlastně zabezpečuje tu adaptaci. Takže ten růst sportovní formy není spojený s tím absolvováním tréninku, ale s těma procesama, který běží uvnitř organismu jako výsledek nebo následek toho tréninku. No, jenom pro zpestření, já jsem obvykle stávala na soustředěních ve 6:45 a v tu dobu vždycky Emil už klepal na dvířka. A odběr z prstu byl první to, co mě ráno čekalo a musím říct, že s postupem času, samozřejmě to byla ta vrcholná část kariéry, kdy už člověk znal sám sebe, tak prostě bylo to až jako hrozivé, že podle té kapky krve a informace z toho byl schopen Emil dopředu říct, jaký bude den, kolik budu schopná otrénovat a ještě hrozivější bylo, když už jsem měla pocit, že vůbec nemůžu, tak a výsledek byl naprosto v pořádku, tak po to víc jsem dostala naloženo, jo. Takže jako teď to samozřejmě zpětně se usmívám, ale občas to bylo až hrozivé, co všechno v porovnání výsledků, kterých byly opravdu mraky v mém případě, jak to fungovalo a málo kdy se stalo, že mi bylo ubráno. Teda. To musím říct, že naopak k tomu se pak dostaneme v oblasti trenér a jak by zhruba měl trenér nějakým způsobem fungovat, tak na to vzpomínám teď s úsměvem, ale ne vždy to tak úsměvné bylo. Takže tím já bych se teď ve zkratce dostala k
nějakým svým trošku jako vzpomínkám na období, kdy jsem se sportem začínala na žákovské kategorie. To už vy máte za sebou, nechci tomu věnovat příliš dlouhý čas, ale je to ten základ pyramidy, který jsem kdysi začala stavět proto, abych jednou vyhrála olympiádu. A já jsem žila, narodila jsem se v Písku, žila jsem tam a dělala jsem vlastně od dětství několik sportů. A při tom pohledu zpět, a Emil to možná jako vysvětlí, co se tenkrát vlastně jako událo, protože mě nikdo v rodině do ničeho nenutil. Prostě máma byla tělocvikářka, táta doktor, rodina, jsme byli sportovní, ale já jsem prostě chodila střídavě asi do tří různých oddílů. Já jsem dělala sjezdový lyžování, běžecký lyžování a rychlostní kanoistiku. A v celku běžně se stávalo, že jsem po škole na kole dojela na loděnici, tam jsem odtrénovala nějaký trénink a když nebyla zima, tak jsem stihla přejet na tom kole ještě na druhou stranu Otavy a ještě mít trénink se sjezdařema. Trénovali nás naprosto jako trenéři, kteří byli amatéři, kteří jako úplně jako nic moc vědecky neplánovali, neřešili. Tréninkové plány byly, bych řekla, takové jako nahodilé nebo nic úplně vědeckého. Ale já teď zpětně vidím, že já jsem v tu dobu do sebe dostala obrovské množství těch objemových tréninků. To znamená, to tělo dostávalo impulzy ze sjezdového lyžování jiné, z běžeckého lyžování jiné a z té rychlostní kanoistiky. Takže to je jako jeden z okamžiků, který já zpětně vyhodnocuju v tomto raném věku jako velmi, velmi klíčový. A druhá věc, kterou jsem asi měla dáno genetický výchovou, nevím, ale já prostě jsem měla jednu vlastnost, bez které se tam se zvedl, já jenom dopovím tu. O jakém věku se bavíme teď? O žákovských kategoriích. Jo, já nevím přesně, ono v každém sportu jsou ty žákovské kategorie jakoby jiné, ale mladší, starší žactvo, to já jsem prostě žila v Písku a až po druhém ročníku na Gimplu jsem se stěhovala do Vimperka na Gimpl na Inter, kde jsem opravdu přešla do systému řízeného vrcholového sportu. Jo, ale já jsem do té doby jako trénovala opravdu, co se týká hodin, strašně moc, ale mě to bavilo, měnila jsem různé ty sporty. Ale co ještě si myslím, že je důležitá věc, kterou já jsem měla dáno a považuji já za klíčový úspěch do budoucna. Mě nemusel nikdo kontrolovat, jestli na ten trénink jdu. Podle mě se ty děti na tréninku, které vlastně se jim moc nechtělo a dostali jsme za úkol od trenéra oběhnout kilometr a půl kolečko, tak já ho běhala jako jediná, oni byli schovaní ostatní za stromem a když jsem se vracela, tak se napojili na mě a podle toho se vraceli. Stejně tak, když jsem dělala kanoistiku a první týden o prázdninách nám skončilo soustředění a většina dětí odjížděla na prázdniny někam, tak já jsem si odvezla loď na chalupu, kde prostě sama podle tréninkového plánu jsem 2 až 3 týdny trénovala hodinky na takový tý přícudce na lodi, abych si vlastně měřila tréninky. A já jsem prostě chtěla. Já jsem chtěla a to je bohužel věc, kterou asi nikdo nikoho nenaučí. Ale já jsem prostě už tu dobu žila sportem. Bylo to pro mě něco, co mě bavilo, co mě motivovalo. A pro mě mistrovství republiky začátkem srpna byla taková motivace, že jsem prostě celá dobrovolně ráda obětovala své prázdniny a pro mě to byl život. Takže tohle byl nějaký jako osobnostní parametr, který asi nikdo nikoho nenaučí, ale já ho měla dán. A k tomu právě ta možnost, když jsem žila na menším městě a kombinovala jsem neuvěřitelné množství různorodých tréninků, které byly spíš formou zábavy, tak to byl určitě v tomhletom věku základ, z kterého jsem pak do budoucna těžila. Jestli, Emile, tohle můžeš nějak okomentovat? Jsme se v tu dobu neznali. Tak já myslím, že tady byla řečena taková hluboká pravda, která se projevuje u řady budoucích olympijských vítězů a podobně, že samozřejmě, kromě plavání, kde ten cit provodu asi musí být, aby mě nebyli tady. Ale většina těch lidí začínala v jiném sportu, se širším základem. Mirka Knapková začala veslovat, přestože rodiče byli teda veslaři, tak až v 18 letech a podobně. S tím, že předtím dělala atletiku. A většina těch lidí právě měla i v těch jiných sportech nějaký všeobecnější základ, který bohužel dneska školská tělesná výchova nedodává. A ty sporty v dnešní době se tomu taky moc nevěnujou. Můžu říct konkrétní příklad v tom, že jsme teď řešili veslaře a veslaři neumějí ani vyskočit, protože to nikdo neučí. Mají 100 kilo, ale neumějí běhat, takže v podstatě běhat nemůžou.
Takže pro ně zbývá jenom to veslování, což je asi špatně. Takže kdo má jednou v životě dosáhnout něčeho, tak konec konců i ty plavci jezdili na kole, Péťa Chocová a podobně, takže abych jim nekřivdil, že jenom plavou. Ale ten všeobecný základ jako je důležitý, protože pokud ty hlavní tréninky už i v té mládežnické kategorii jsou někam zacílený, je k tomu potřeba dělat nějaké objemy a ty by pokud možno měly být nějakou jinou aktivitou. No, řada sportů to historicky řešila fotbálkem a podobnýma věcma, ani to už dneska většinou v tom sportu nefunguje. Zase, když vezmu ty vrcholovce, který když potkají balón, tak jako přes něj upadnou často. Takže ta raná specializace si myslím, že je mnohdy opravdu na škodu a vzhledem k tomu, že dneska plavci plavou nebo plavkyně teda, který dřív končili ve 20, plavou do 40, máme Jardu Kulhavýho, který sice končí, ale je to starý pán a podobně. Takže ten sportovní věk je strašně dlouhý a pokud začne ta specializace už velice úzce v tom žákovském věku, jenom směrem k nějaký jedné disciplíně, tak ty lidi postupně ztrácejí jednak možnost něco do toho tréninku doplnit, ale myslím si, že i motivačně jsou strašně opotřebovaný na to, aby pokračovali do těch 30, 35 nebo 40. Já se tě zeptám ještě na jednu věc. My samozřejmě všichni nebo celá společnost chce, aby co nejvíc dětí sportovalo. Nicméně tady jsme na půdě nějakého výběrové sestavy, kdy tady máme sportovce, trenéry, kteří míří hodně vysoko. Kdy z tvého pohledu je možno rozpoznat talent a na co by se ti, kteří vyhledávají talenty, měli v tomto věku zaměřit? No tak samozřejmě, když budeme krasobruslení, tak musíme začít hodně brzo. Tam jako bych musel to, co jsem říkal před chvílí, ubrat, protože když začne někdo krasobruslit v 15, tak asi je to ztracený dopředu. Takže ty jednotlivé disciplíny mají svý specifika. Ale samozřejmě, pokud chcete začít úplně od začátku, tak dneska je možný dělat různý genetické vyšetření rodičů i dětí, genetika se nemění, dělá se to klasicky už genetické vyšetření ze slin a tam už můžete hledat nebo směřovat, do kterého sportu by to děťátko mělo jít, jestli z něj může být vytrvalec, nebo jestli z něj bude bambásek a bude moct vrhat koulí a podobně. Ale z hlediska toho sportovního talentu jako takového je to možný, až když se zasadí do nějaký té konkrétní disciplíny. Zrovna dneska jsem četl, že Kašpárková byla na první mistrovství světa, skákala do výšky, pak naštěstí začal trojskok, tak se věnovala nové disciplíně. Ale zase je to o přechodu z jedné disciplíny do druhé, ale až v té konkrétní disciplíně můžete řešit talent ve smyslu nějakých těch senzomotorických schopností a dovedností. Takže hledání talentů ani v těch velkých státech, jako je Čína, se zpočátku nehledají talenty, ale jako ty děti procházejí všestrannou přípravou. Když to vemu konkrétně třeba, tak chodí do posilovny od 4 let, ale v té posilovně zvedají dřevěnou tyč, učí se techniku toho, až dostanou železnou tyč, případně až jednou na to dostanou kotouče, tak aby nevypadali, že se pod tím zhroutějí nebo že zahynou. Jo. Takže víceméně zase podporuju tu všestrannou průpravu a to hledání talentu až v tom věku, kdy se ten člověk profiluje do nějaký konkrétní disciplíny. Já jenom zaspomínám krátce na tu tyč. Měl si na mysli asi činku. Já měla v Písku v kanoistice trenéra, kdy v těch, nevím, jestli jsou tady kanoisti veslaři, ale tam je jasný, že ta silová příprava začíná relativně brzy. A mě tenkrát ten trenér, který byl úplně normální tělocvikář, tak mě prostě v těch žákovských kategoriích zakázal, říkal, opovaž se šahnout na činku, dokud mi nevyšplháš na laně bez přírazu. Já jsem nikdy nevyšplhala.
takže jsem hodně dlouho na tu činku měla zakázáno sahnout, ale prostě jsme to nahrazovali, ale o ten šplh jsem se teda snažila, no, takže zase asi doplňuju jenom tu příliš brzkou specializaci u většiny vytrvalostních sportů není asi potřeba. Já jsem nechtěla tadyhle tu žákovský věk rozebírat úplně dlouho, ale chtěla jsem se ho dotknout jako v rámci těch svých vzpomínek a identifikace těch momentů, který jsem, ač to nikdo neplánoval, v tu dobu udělala dobře. Má někdo k tomuto nějaký dotaz, aby jsme skočili na ten věk, v kterým se právě nacházíte tady vy a na sportovce, kterým se věnujete? Dobře, takže já se dostanu na období dorostu a juniorů, což je, bych řekla, už celá klíčové období pro vaši sportovní budoucnost. Já, jak jsem už avizovala, já jsem vlastně do Vimperka na Gimpl, on to v tu dobu nebyl sportovní Gimpl, ale měl sportovního ducha, fungovaly tam podobné systémy jako na klasických sportovních Gimpech, šla až do třeťáku, takže já jsem prvák, druhák byla v Písku a od třeťáku jsem začala opravdu intenzivně teda lyžovat a na toto období, kdy jsem přišla ke Standovi Freehaufovi do tréninkové skupiny, mám teda jako velmi silné zážitky a myslím si, že aspoň pocitově jsem nikdy v životě netrénovala víc než v tomto období. Prostě k osobnosti mého trenéra a celkově jako k trenérům se dostanu později, nicméně tam v tu dobu žádná demokracie nebyla. Já jsem začala v tréninkové skupině, kdy nás tam bylo ze začátku 6-7, postupně s rozpadem systému středisek vrcholového sportu nás ubylo. Nicméně já jsem teda z těch tréninků dost často odcházela se slzičkou na krajičku a jako informace já už nemůžu, se málo kdy byla akceptována a většinou mi bylo řečeno a běž. Takže jako v tu dobu opravdu ten trénink pro mě byl asi nejbolavější, protože to tělo si muselo zvyknout na ty velké objemy, na tréninky v únavě. Prostě bylo to první období takové té reálné pravdy toho, jak, o čem ten vrcholový sport je. Takže to je moje jedna relativně ještě čerstvých vzpomínek, když je to spousta let zpátky, tak mi zůstaly hodně silně vryty do paměti. Další věc, na kterou si velmi dobře pamatuju, bylo to, že jsme se Standou trávili neuvěřitelné množství hodin u videa. Já jsem přišla do jeho tréninkové skupiny. On mi říkal ze začátku, že jsem jak sněžný prase, jo, protože já jsem sice lyžovala od dětství, ale ta technika teda nebyla nic moc. A on se rozhodl, že mě lyžovat naučí dobře technicky. Samozřejmě každý sportovec má své individuální odchylky v technice, které jsou spojené s jeho somatotypem a tak dále. Ale já jsem relativně brzo se naučila slušně jezdit klasickým. Ale jemu se pořád něco nelíbilo na bruslení. A já už jsem prostě to kolikrát v té své hlavě vzdávala. Já jsem říkala, no tak se tohle prostě nenaučím. A on byl tak úporný, tvrdošíný a pořád dokola mě tu kulhavinu, jak on tomu říkal, na jednu stranu, aby ty výjezdy byly na obě dvě strany dost dlouhé, tak to do mě pral pod tlakem tak dlouho, až se z toho stala, bych řekla, moje silná stránka. A spoustu závodů, kdy jsem třeba neměla tu 100% formu, ale měla jsem tu techniku, tak jsem byla schopná odjet velice slušné výsledky i bez té superformy, protože jsem se mohla spolehnout na to, že ekonomika jízdy a tak dále mě podrží. A asi další třetí věc, na kterou si vzpomínám velmi intenzivně a to bych velmi chtěla apelovat i na trenéry a Emil to určitě pak rozvede, bylo to, že Standa velmi lpěl na tom, abychom dodržovali při tréninku různá tréninková pásma. Jo, to znamená, my jsme jako prakticky nešli žádný trénink buď pomalu nebo rychle. Takovouhle informace já jsem nikdy nedostala. Až pak s odstupem času jsem zjistila, že k nám přijeli na soustředění holky z juniorského manšaftu a oni vůbec nevěděli, co ten standard na nich chce. My jsme prostě měli tréninky buď pod aerobním prahem, v aerobním prahu, v AMPčku, nad AMPčkem nebo ve třetí intenzitě. A prostě to bylo důsledně rozlišováno na každém tréninku.
Třetí intenzita je už ta závodní. To už je víceméně naplno. Ale těch tréninků někde na hranici anaerobního prahu, nad ním, pod ním, těch bylo strašné množství. Teď v současné době je spoustu moderních trendů a všechny ty hodinky a tak dále. Mně prostě stačil sporttester, který mi ukazoval aktuální tepy a uklidnění. Jo, to byly prostě informace, tyhle dvě informace, bylo to základ, co trenér potřeboval. A to bylo kontrolováno denně na každém tréninku. Já, když to pak převedu do období mé té špičkové vrcholné kariéry, tak a měla jsem formu, tak mně se běžně stávalo při hromadných startech, že jsem 2/3 závodu odjela v tom tréninkovém pásmu, na který jsem byla zvyklá, a mě to skoro nebolelo. Samozřejmě, pak ty konce závodů vždycky bolely. Ale ve chvíli, kdy jsem měla formu, tak jsem byla schopná ve skupině jet těsně nad anaerobním prahem, což pro mě byly pásma, které byly relativně příjemné. A měla jsem je neuvěřitelně zažitý právě z tohoto věkového období. Asi to teď přeruším, protože mám tady ještě další věci, které bych ráda zmínila, že jsou spojené s tímto věkem. A poprosím Emila o komentář, o ty objemy, o ten rozvoj pásmem, o tu techniku. Protože s tím ty se potkáváš i u dospělých reprezentantů velmi často, že toto není zvládnuto. No, bohužel to tak je, že v pozdním věku se ti lidi učí jezdit na kole a teď myslím cross country, samozřejmě nemyslím, že by neuměli jezdit na kole, nebo že vesleři neumějí veslovat a podobně. Takže místo toho, aby se nějakým způsobem zdokonaloval ten pohybový stereotyp, tak se to ty sportovci až v pozdním věku učej, protože ty trenéři, kteří je trénovali v tom předchozím, tomu nevěnovali dostatečnou pozornost, nebo to neviděj, a často ty trenéři neumějí říct, jak ty chyby odstranit. To znamená, že je viděj, ale tak se podívej tamhle vedle, teď ona to jede dobře, nebo jo, protože bez toho, abyste principiálně v tréninku něco opravovali, tak musíte vědět, jak vždycky je špatně říkat, to děláš špatně. Vždycky se spíš má chválit a říct, je to výborný, ale. A teď to ale by mělo nastartovat tu změnu toho pohybového stereotypu. A ten juniorský nebo ten dorostenecko-juniorský věk je tady proto takový poslední období, protože musíte všechny věci zvládnout v tom správným pohybovém stereotypu, v tom rychlostním provedení, protože většinou se ani nelyžuje, ani neběhá, ani neplave, kromě aquabel, na krásu, ale na výkon. A ve chvíli, kdy do toho, do té techniky přidáte někde sílu nebo rychlost, tak se často ten stereotyp rozbíjí. Takže je nutný už tady v tom věku řešit to uplatnění techniky z pohledu potřeby té disciplíny. A od toho se potom odvíjí i ten trénink v těch pásmech, pokud se teda, samozřejmě tady asi nejsou jenom vytrvalci, nebudeme řešit pásma u koulařů nebo sprinterů a podobně, protože ty se pohybují stále pomalu a pak vždycky jednou za půl hodiny to bouchne. Ale u těch vytrvalostních sportů je to skutečně o tom, že by mělo být vždycky vidět, jestli teda je to nějaký to první pásmo nebo nějaký regenerační pohyb, nebo někde pod tím aerobním pásmem, nebo už nějaký to závodní tempo. A často tady v tom se dělá ta chyba, že ve finále ty tréninky, tak jak říkala Katka, když se teda říká, půjdeme to pomalu, půjdeme to rychle, že ve finále to jdeme pořád stejně. Takže se ty extrémní pásma nerozvíjejí, ten sportovec se neučí vnímat to tempo, které by měl při tom pásmu předvádět, a od toho se pak odvíjí to, že není kam jít. No. Takže spíš literatura o tom hovoří jako o balastu, že se zvětšuje objem toho balastu a klesá vlastně ten objem toho kvalitního tréninku, který zabezpečuje ten adaptační proces pro tu konkrétní disciplínu nebo pro ten konkrétní sport. No a tohle všechno se dá dělat hlavně v tom dorosteneckém věku, kde by se měly začít dělat poměrně velký objemy,
a nemělo by se to tlačit přes intenzitu, což je problém dost českého sportu, protože tou intenzitou to v tom mládežnickém věku jde bez problémů, každý se bude zlepšovat, každý půjde nahoru, ale ten zenit potom přijde strašně brzo. Takže já osobně jsem zastánce příjemných, dlouhých objemů, tak, aby se ten člověk naučil, že to není o tom se zmidlit, ale že prostě je potřeba, když je potřeba zatlačit na pilu, tak to teda musí jít na těch 100% nebo na to závodní tempo a k tomu teda ten objem v tom pohodovém tempu nebo regeneračním tempu a je jedno, jestli je to na kolečkáčích nebo na lyžích, na sněhu nebo na kole nebo v teniskách v lese. Pak tady mám něco, co my jsme o tom nevěděli skoro nic, nebo téma, o kterém my jsme moc nevěděli a tápali jsme a učili jsme se ho, a to je stravování. Stravování, výživové doplňky a tak dále. A s tím související i problémy, o kterých se začíná postupně hovořit, protože tlak na váhu sportovce je extrémní. Řekla bych, že především u děvčat je to někdy velmi obrovský problém. A já na tohleto období, nebo já, když jsem byla stará jako vy, tak se o tomto tématu vůbec nemluvilo a já jsem se to také učila, také jsem měla ve své době víc kilo, než jsem mít měla. Nicméně nějakým způsobem jsme to ustáli a celý se to ustálilo až ve chvíli, kdy se mi narodila dcera a v tu chvíli přišly prostě jako nejlepší roky mé kariéry. Nicméně bych chtěla jako zdůraznit, že je to nedílná, také je to nedílná součást učení se práce se sportovcema v tomto věku. A po těch zkušenostech, které proudí ze Skandinávie, z Norska, z dalších zemí, tak bych řekla, že cílem trenérů a lidí pohybujících se okolo této generace je především je naučit se správně stravovat. Jakékoliv tvrdé diety a úpravy váhy si myslím, že jsou v tomto věku extra předčasné. Co všichni, kdo mají s tím co dočinění, mohou tuto generaci naučit, je, jak by to zhruba mělo vypadat. A s případnými redukcemi váhy, které samozřejmě jsou spojené s disciplínami, které to vyžadují, tak já osobně doporučuji vyčkat, protože v tomto věku to může mít jako velmi neblahé následky na budoucnost mladých sportovců a nejenom děvčat, ale obecně. Já v tomto nemůžu úplně moc sloužit se svými vlastními zkušenostmi, protože bych řekla, že to je věc, která se začala rozvíjet až později a já jsem se na výživového poradce našeho společného známého Petra Havlíčka, který mě začal vytvářet systém doplňků výživy a tak dále, obrátila až v podstatně starším věku než jste vy. A možná se k tomu můžeme vrátit potom později, kdy se můžu zaspomínat na to období své kariéry, kdy jsem byla jako nejlepší a kdy se mi dařilo vyhrávat, ale ve věku jako vy jsem to moc neřešila. Samozřejmě jsem si občas vyslechla poznámky na to, že by to chtělo nějaký kilo dolů. Nicméně jsem to naštěstí nějak jakoby zvládla a tak nějak jsem to nechala přírodě, když to tak řeknu. Ale co považuji za naprosto klíčové, já jsem v tomto období, a teď se dívám na vás tady jako na mladý, já jsem vlastně se odstěhovala do Vimperka, později na Zadov a já jsem skoro jako nerozeznala rozdíl, kdy jsem na soustředění a kdy jsem mimo soustředění. Já vnímám nejenom u vás, u mladých, ale i u, bohužel, i u sportovců, reprezentantů, už těch jakoby nejlepších, to, že vlastně oni rozlišují, že jsou buď na soustředění, tam prostě 2-3 týdny, někdy 10 dní, podle toho, jak to mají naplánovaný, tvrdě trénují, pak přijedou zpátky domů a vlastně jako žijou normální život a chodí se jednou za den na trénink. To je něco, co já prostě z doby od toho třeťáku na Gimplu nepamatuju. Já jsem byla odstěhovaná na Zadově. Občas jsme odsaď samozřejmě odjížděli na soustředění do Ramzau, do Rakouska, případně někam jinam kvůli sněhu a tak dále. Ale já jsem prostě byla na soustředění furt. Já jsem
byla ochotná upozadit svůj osobní život, život prostě mladého člověka pro budoucnost své sportovní kariéry. A mně to tenkrát přišlo normální, ale když teď vidím současnou generaci sportovců, tak někoho takového, aby člověk spíš hledal jako velkou výjimku, a to, že jsem tohoto byla ochotná, tak vidím jako naprosto rozhodující okamžik mé sportovní kariéry. Tak já myslím, že Katka to měla proti vám jednodušší. Asi se mnou budete souhlasit, protože byla v režimu, dostala snídaní, oběd, večeři, tak jak to mělo být, když byla na Zadově, tak to fungovalo stejně, jako když jsme byli v Mořici a podobně. Zatímco u vás ve většině případů ten režim není tak dobře organizován, zabezpečen, máte vazbu na rodinu, rodinný stravování, školní stravování a podobně, nevím, možná, že někdo tady v podobném systému je, ale je to rozhodně těžší nějakým způsobem sám si ovlivňovat to stravování, než když jste na tom soustředění a všechno to přijde samo, předpokládám, že naplánovaně, správně, ale pak bohužel teda většinou přijedete domů, nestíháte, po cestě si dáte něco do školy, ze školy, doma něco, rodiče většinou taky se stravují podobným způsobem a pokud si v tomhle nevybudete nějaký svůj osobní styl, kterého se budete držet, tak je to potom složitý. V žádném případě nedoporučuji nějaké hledání, nějaký hrad na internetu a podobně. V žádném případě žádné radikální změny. Čiže tak, jak Katka říkala, já jsem jezdil i se skokanama na lyžích, teorie byla kilo dolů, metr dopředu a podobně. Totéž u maratonců a teda. Takže tam potom všechny ty radikální změny ale vedly akorát nějakému tomu jojo efektu, ztrátě výkonnosti. Bohužel, nevím, předpokládám, že tady nemáte úpolový sporty a podobně, kde se s tou váhou pracuje cíleně, veslování má lehké disciplíny a těžké. Když vidíte ty, co jezdí ty lehké disciplíny, když nejsou na závodech, tak je nepoznáte, že jsou to ty lehké a potom během 4 dní schazují 10 kg a podobně. Takže tam se ten režim udržuje trochu špatně a vznikají z toho potom problémy. Já nemám moc rád ty výrazy s těmi problémy nedostatečného příjmu stravy a podobně, protože ve chvíli, kdy se o tom začne takhle mluvit, tak už většinou člověk začíná být alergický. Myslím si, že klidně to můžu říct, protože jsem jezdil celou tu dobu se Soukalovou, když byla na biatlonu, ona to nezastírá. Ta prostě byla klasický příklad toho, co se nemá, protože se rozhodla, že bude hubnout a nejedla, přijela na střelnici a neviděla terče, protože ten organismus na to, aby viděl, potřebuje cukr. Jo. Takže to je jenom, že víceméně pokud chcete něco měnit, tak rozhodně ne vyřadit od pondělka knedlíky a začít jíst jenom zeleninu a tedy. Je samozřejmě možný něco ovlivnit cíleně, ale spíš je to o tom mít nějaký svůj stravovací režim, svoje návyky, vědět, co s váma ty jednotlivý jídla dělají. A hlavně i směrem k závodům. Já jsem někdy konsternován opravdu, jak říká Katka, těma vrcholovejma sportovcema, který jsou potom schopní na mistrovství světa si dát řízek s hranolkama a podobně před závodem. Jo. Takže jako, tam už ten režim není na tom soustředění, ten režim je přesný, takže tam to funguje, ale ty lidi často ty návyky opravdu nemají a mají to určitě složitější, než to měla Katka. Katka se na mě bude zlobit možná, ale měla to jednodušší. Ne, tak já jsem to určitě měla v tomhle tom jednodušší, ale asi je to i tady informace dobrá pro vás, že
pokud chcete pro sportovce v tomto věku něco udělat, tak jim poskytnout odborníky, kteří je to naučí, jak by to mělo vypadat, jak by to mělo vypadat správně. Pak už je samozřejmě na vás, jak se v tom reálném životě s těmito informacemi, radami naložíte, ale spíš to mělo být jakýsi apel, varování před nějakými jako agresivními technikami úpravy váhy a tak dále. Je potřeba se fakt naučit rozumně, dobře, kvalitně stravovat a naučit se s tím jakoby žít, protože ono je něco vydržet to týden 14 dní, ale vy potřebujete v nějakém režimu, najít si režim, v kterým jste schopni fungovat dlouhodobě. A já ještě znova zazpomínám na Petra Havlíčka, který furt za mnou běhal s jídlem. On mě furt, jako, furt říkal, že málo jim. Mě to, a trenér vždycky říkal, ježišmarja, ty zase neseš strůdl. Ale on ve chvíli, kdy ten organismus naučíte správně fungovat, to znamená, že ten organismus pálí a vy mu tu energii dodáváte, tak všechno funguje, jak má. Nejhorší jsou prostě takové ty změny, které na sobě zkoušíte a pak ten organismus zblbnete. Teď to říkám jako laicky, ale pak nic nefunguje, jak má. Takže to je to období, v kterém se nacházíte vy. Já jsem to tak jako prošla od těch tréninkových metod, objemů, tréninkových pásem ke stravování. Teď jenom ještě, Emile, teď mám teda dotazy dva nebo tři svoje na tebe, než se teoreticky zeptá někdo další. Asi jsme se shodli na tom, že období dorostu a juniorů je to správný období, kdyby se mělo začít trénovat hodně. Samozřejmě každý sport je trošku jiný, ale dá se to z tvého pohledu ze vše obecnit, kdy v jakém věku zhruba, kdy každý je biologicky dospělý o trošku někde jindy, kdy opravdu těm mladým sportovcům, jak se říká, naložit. No, tak hezká otázka. Samozřejmě každý dospívá trošku v jiném věku. Každý sport je jiný, takže zase, když se mu ty akvabely nebo to krasobruslení, tak jsme někde jinde. Předpokládám, že tady jsme teda někde u těch vytrvalostních sportů, spíš ty funkční sporty, tak tam jednoznačně těch 16-17 let je ta startovní pozice do těch slušných objemů a víceméně je to nějaká kombinace už i se silovou přípravou. Dneska tím trendem tady v těch vytrvalostních sportech je, že se napřed nadělá trochu ta síla a ta se potom přetaví do té silové vytrvalosti. Není už to tak klasicky, že se začne nějaký lehký objem a těžší objem a na konci je posilování. Trenér plavců Jarda Strna vždycky se mě ptal, proč začínáme každý rok stejně. Moje odpověď byla, abyste mohli trénovat. To byla ta výmluva samozřejmě. Ale je to období, kde víceméně ten objem převažuje nad intenzitou a ta intenzita se tam dělá vlastně především směrem k tomu zdokonalování techniky. To znamená, když vemu lyžování, tak ta intenzita by měla být hlavně potom na lyžích. Je to jedno, jestli klasika nebo bruslení, ale jako nemělo by to být na kolečkových lyžích nebo imitace do kopce zrovna. Ale je to samozřejmě otázka individuálního vývoje a individuálních parametrů, protože záleží na tom, jestli ten sportovec už se rozvinul do té míry vytrvalostně, že co by lyžař, má ten kyslík někde 70 na kilo a tedy a už může začít dělat i kvalitnější objemy. Pokud to nemá, tak víceméně tohle už potom nerozvine a bude ho to limitovat v další kariéře. Takže to je ten důvod, proč je potřeba ty věci tam dělat. A další věc je to, že je potřeba ty lidi tady při těch objemech učit dýchat a kontrolovat si to tempo. To je to, co dělal Standa s Katkou, že běhal po lese a vždycky na ní někde vykouk a tam jí zkontroloval, jestli teda jde to, co má, jestli ta dechovka je tam, kde by měla být. Dneska na to máte plno nástrojů. Já jsem trošku pesimistický ve využívání těch moderních přístrojů z hlediska hodnocení toho stavu těch lidí. Budu konkrétní. Když dojede kulhavý trénink, tak mu vyleze na Garminu, že by měl 3 dny odpočívat. Z toho prostě plyne to, že tento výborný nástroj na trénink, z kterého máme vaty a kilometry a všechno, je to skvělý, ale ta interpretace je
pro mě, který se s ním jede projet na kole a zjistím, že jsem to přehnal. A takhle je to s většinou těch věcí, které můžete používat k objektivizaci aktuálního stavu, k objektivizaci tréninku, ale tady ty algoritmy, které jsou tam na to, aby se to prodávalo ve velkým, ty už jsou opravdu pro ty hobíky nebo totální amatéry, nebo když se rozhodne někdo, že začne sportovat, ač celý život nic nedělal. Jo. Takže to je jenom nebezpečí toho, když na internetu nastudujete něco a teď přesvědčujete trenéra, že vám vyšlo tohle nebo tohle. Od toho máte vždycky trenéra, aby vám to zinterpretoval a vysvětlil, že vy už jste takový bouráci, že to pro vás neplatí. No, tím navážu otázkou právě. Já často slýchám od trenérů obavy, aby ty sportovce nepřetrénovali. Já mám pocit, že jsem byla přetrénovaná furt a nikdo to neřešil. Jo. A pokud, jako, jaký ty na to máš názor, že pokud chceme vychovat opravdu špičkového sportovce, tak jak vlastně ty obavy o to přetrénování řešit? Protože si myslím, že sportovec, který má talent k tomu, aby byl jednou dobrý, tak není úplně jednoduché ho přetrénovat. Jo, jak tohle to sledovat? Já mám pocit, že jsou spíš nedotrénovaní, než přetrénovaní. Jak to vidíš? Určitě jim křivdíš. Já si myslím, že nebudou nedotrénovaný, jak je tady, tak vidím. Ale ten problém roste s věkem samozřejmě, protože tak tady ty mládežníci asi děti nemají, ale trenéři děti mají a víte, že malí děti a i větší děti mají záklopku, která jim možní prostě, když už jim dochází, tak na minutu, na pět zastaví a jdou znovu. Tréninkem a s věkem tady ta záklopka jde nahoru a jsou sportovci, který dokážou tu záklopku mít někde až na 99% svých možností. Na ty je potřeba dávat pozor, pokud závodí v plavání pod vodou a podobně, protože může dojít na to, že tam zůstanou. Prakticky jsem to několikrát zažil, ne s plavcema, ale s kanoistama a podobnejma. Takže z hlediska toho přetrénování, já osobně, když jsem začínal s tou sportovní biochemií, tak sportovní biochemie se pyšnila tím, že řeší, aby se sportovci nepřetrénovali. Já jsem v mládežnických kategoriích přetrénovaného sportovce za svůj opravdu už dlouhý život nepotkal. A myslím si, že tam ten problém opravdu není, že tam ty ochranné procesy fungují. Většina těch aktivit u těch vytrvalostních sportů se stejně kreje z kyslíku, tak navíc i produkce laktátu v tom nižším věku je malá, takže ten problém v těch mládežnických kategoriích bych neviděl. Potkal jsem mnoho vrcholových sportovců, nevím, můžu asi říct Holuša, který byl schopný odjet do hor s Lewandowským a tam mu dělat 14 dní sparing partnera, pak měsíc nemohl trénovat, protože se tam zadřel a podobně. Ale to už jsou skutečně ty konkrétní momenty, kde ten člověk jde na té hraně těch svých možností. Většinou spojený s vejškou, my se k té vejšce samozřejmě taky ještě dostaneme, takže tam je to docela jednoduchý a tam těch případů můžu říct víc. Ale jinak, přestože jsem se motal kolem našich maratonců a vytrvalců a lyžařů a biatlonistů, tak pokud neměli zdravotní problémy, zdůrazňuju, pokud to nebylo v rámci nějaké rekonvalescence a nebo nějakých problémů, které vznikají po žloutence, mononukleóze a podobně, kdy játra nezabezpečují regeneraci a podobně, tak tam se ten člověk dá zatáhnout poměrně rychle a v tom stavu potom třeba může trénovat intenzivně jenom jednou týdně a podobně. Takže pokud se bavíme o tom věku mládežnickým, tak si myslím, že netřeba se obávat. Navíc ten trénink je tak pestrej, nebo by měl být tak pestrej, že ty svalové skupiny i ten oběhový systém se zatěžuje takovým způsobem, že tam nějaký problém v tom smyslu, tak jak to bereme jako formu přetrénování, kdy začne klesat váha, kdy ten člověk není schopen podávat nějaký výkon. To, co jsem říkal u těch vrcholových sportovců, tam ten stav přetrénování většinou je spojený s tím,
že by byli schopní běžet ještě jeden maraton, ale udělat rychlej krok nejsou schopní a tedy prostě odejde síla, odejde rychlost. Ale ten oběhový systém, ten funguje. Ale nefunguje to na té buněčné úrovni na z hlediska nějakého rychlejšího pohybu. Takže to je klasický problém. Takže pokud by váš svěřenec nějaký prostě měl tenhle stav, že běhá 3 kilometry a doběh by 3 kilometry a řekl by, že zrychlit nemohl, ale že klidně může běžet ještě jednou, tak tam už je to otázka, jestli tam nějaká takováhle souvislost, ale většinou s nějakými zdravotními problémy není. Asi poslední otázka ode mě k tomuto, k této oblasti nebo k této věkové kategorii. Ty jsi to tady trošku naťukl, já taky. My jsme si vystačili se sportestrem, který měřil tepy a měřil čas. Co z těchto jako moderních trendů, moderních jako případně přístrojů, techniky, kterou sportovci, trenéři můžou využívat, ty vidíš jako přínosný? Jo, co je ten základ a co už je tak trošku něco, co naopak může třeba sportovce, trenéry odvádět od toho reálného stavu, protože tam prostě nějaká přednastavená informace jim řekne něco, co je z pohledu vrcholového sportu blbost? Tak já myslím, že trenéři už jsou dneska tak zkušení a vzdělaní z té přístrojové techniky, že už tenhle problém na té trenérské úrovni asi není. Spíš je ten problém v té komunikaci potom s těma závodníkama, protože ty si to večer nastudujou na internetu a druhý den jsou chytrý jak naučený slovník a je na trenérovi, aby je přesvědčil, že to je jinak. Samozřejmě otázka tepové frekvence je takový nějaký základ pro ty vytrvalostní sporty. Dneska pro běhání už i pro běžce, lyžaře jsme se dostali tam, kde jsou cyklisti, kteří mají vaťáky na svých kolech, takže přesně víte, jak rychle jeli, jakou sílu do toho dali a kolik toho odpracovali. Takže dneska jsou wattmetry, které si dáte buď na botu nebo na záda, který vám odvedou v podstatě podobnou práci jako ten wattmetr cyklistický, takže to si myslím, že začíná být taky dobrý nástroj, který severani používají víceméně permanentně, protože vám to objektivizuje trénink, protože je rozdíl, jestli jedete kolečka na rovince, anebo jestli je tam převýšení v každém kole 200 metrů a tedy. Takže to si myslím, že je dobrý nástroj. No a já si myslím, že trenérstvo tady už s osobníma laktátoměrama taky asi pracuje, protože v té kategorii juniorský, kde už teda chceme nějaký ten pásmový trénink, tak je potřeba nějakou tu kontrolu si dělat. Nemyslím si, že je nutný dělat laktátové křivky, ale stačí tak, jak zase ve světě se to dneska dělá, že si většinou dělají nějaký 3 tempa, z kterých si to odhadnete, jestli to tempo odpovídá tomu, co jste potom závodníkovi chtěli, nebo co po něm máte chtít. To si myslím, že jsou základní nástroje. Samozřejmě existují různé formy použití srdeční variability. Zase nemyslím si, že v té juniorské kategorii to k něčemu je, hlavně proto, že tam 50% je fyzično, ale 50% psyché, takže stačí, když ve škole je písemka nebo já nevím co a vy zjistíte, že jako zase 3 dny volna, že by byly nutný. Jo. Takže tam zase ty nástroje, tak jak se vyvíjejí, si myslím, že jsou všechny výborný, ale ta interpretace by měla zůstat v rukou trenéra a já se přiznám, že mám řadu sportovců. Katka teda byla ta ukázněná, která držela ústa a krok a řešil jsem to vždycky s trenérem a co jsme vymysleli, tak Katka na 100% splnila a neptala se, proč a náč. Mám další trenéry i od biatlonu třeba, který taky nechtějí, aby ty výsledky dostali ty závodníci, jak z vyšetření, tak z té biochemie. No a pak jsou závodníci, kteří jako si to umějí sami přebrat, sami přijdou a to si myslím, že je takovej ideální stav jenom do té chvíle, než když na mistrovství světa zjistíte, že je to nějaký špatný, tak v té chvíli to neřeknete teda ani trenérovi, ani závodníkovi a necháte si to samozřejmě pro sebe. Teď neříkám, že jako to bylo u Katky pravidelný, ale prostě ta situace nastane a pak je to o tom,
jestli teda tu medaili udělá, tak pak už se vůbec nepochlubíte. A když ji neudělá, tak jste chytrý a říkáte, já jsem to ráno věděl. No, to je ta právě hrůza, že když máte takhle dobrý lidi okolo sebe, já jsem takhle ještě měla Pavla Koláře, který ten na mě šahl a řekl mi, hele, seš na tom hrozně dobře, využij toho. Já jsem říkala, tyjo, 15 v Salt Lake City na olympiádě ve vejšce, což měla být doplňková trať a já jsem byla druhá, takže to je pak někdy až jako stresující, že pak na ty lidi okolo sebe koukáte. Co vlastně naměřili, protože jako si my se už k ním jako upíná člověk moc, takže tam je dobrý si držet ten odstup. Já bych asi, aby jsme se dostali ještě k dalšímu jednomu až dvou tématům, toto za nás ukončila, jestli má někdo dotazy odborné nebo jiné, protože mám tady další zajímavý oddíl a jen, já bych se chtěl zeptat, jak přibližně vypadal ten denní režim, protože občas sledu třeba biatlonisty mladý, které mám vyvinout tak a vidím, že oni trénují třeba 3-4 fáze denně, že třeba přesně denní jdou nějaký walking s rukama, pak jdou do polední fázi, pak jdou bazén. Jak to v té juniorské fázi vypadal ten denní režim od rána do večera? No, tak já jsem ty, samozřejmě my jsme, ono se to měnilo podle zrovna období tréninkového, trošku jinak je to na jaře, pak s vrcholící letní přípravou, ale obecně my jsme většinou trénovali bez ohledu na to, jestli jsem byla na soustředění nebo ne, do 2,5 dne a půl dne volno, někdy 3 dny a den volno. Jo, a tam šlo o to, jestli v tom dni byly 2 nebo 3 fáze. Jo, já jsem chodila na fázi kratší před snídaní i vlastně mimo soustředění. I když jsme vlastně jako byli doma, tak jsem na nějakých plus minus 20 až 30 minut lehkého běhu. Ve své době Standa zkoušeli kolečkový lyže, ale od toho jsme pak ustoupili. Takže většinou ranní běhání, bez ohledu, jestli bylo léto, zima, tam bylo denně. Samozřejmě pak byly někdy dny, kdy si to před tou snídaní člověk prostě odpustil, ale to byly spíš výjimky. A 2 fáze v běžný dny, to bylo standard. Takže asi tak. Já si myslím, že biatlon je v tomhle směru exotický sport, protože nosí tu flintu na zádech ve dne v noci a z toho plynou ty strašné objemy, které absolvují. Takže už v té juniorské, ale především v té seniorské kategorii to vypadá tak, že ráno je 3/4 hodiny před snídaní v podstatě kondiční trénink. Po snídani minimálně 2,5 hodiny, pokud holky trénovaly s klukama, tak 3 hodiny, protože chodili stejný tréninky, ale pomalejc, tak tam chudinky byly real. No a odpoledne další fáze minimálně 2-2,5 hodiny a večer teda s tou flintičkou na 30 až 50 minut. Takže tam jako ten denní objem je hrozný a já nevím, třeba teď to není módní, ale to řeknu, Rusové s těma flintama snad opravdu i spějí, protože ty s tím chodějí 24 hodin denně. Ty Severani nějak jako asi střílejí tak dobře, že to nepotřebují sebou nosit a Němci jsou někde mezi tím. Ale ty objemy plus minus jako všechny ty špičkový státy dělají takovýmhle způsobem. No. Jestli dovolíte, já bych tady trošku zareagoval na nějaký 3 momenty nebo 4. Začnu ze zadu. Já se vám přiznám, že jsem byl v Salt Lake, nevím, jestli jsem to Katko říkal, že jsem tam byl. To jsme se neznali ještě, my se známe kolik, 12 let nebo kolik, plus minus. Takže já jsem byl tenkrát, kvůli hokeji jsem byl na olympiádě Salt Lake a byl jsem se dělat na Katku, byl jsem byl na, jak se jmenoval akrobat, Valenta. Na Valenta. A byl jsem se samozřejmě na Katku, protože jsem ji sledoval, když si jela první světový pohár, v 17-18. No, o malinko později, ale no, 19 jsem měla na rozdíl. A nějaký dobrý místo jedno si měla. No, mně se povedlo vyhrát světový pohár takovou trošku jako shodou náhod, protože ne, že bych jako na to úplně neměla, ale tenkrát tam na můj trenér fakt, jak se říká, správně šahl do vosků a na velmi problematickém závodě v Ramzau neskutečně namazal a tenkrát Rusky, které byly pro mě přece jenom ještě jako neporazitelné, tak jsme je porazili i díky skvělému materiálu teda, no. Ale to byl trošku specifický závod, ale takhle se mi povedlo vyhrát někde kolem nějakých 19. No. Takže od té doby, jako já člověk, který jsem odjakživa byl propadlý sportu, tak od té doby vlastně sleduju Katku, protože tenkrát jsem ji poprvé zaregistroval takový obrovský úspěch, což bylo na český poměry, to bylo tenkrát fakt jako velký.
takže v Salt Lake jsem ji tenkrát viděl jsem ji na vlastní oči, byl to fakt zážitek velký. Proč to taky říkám, kromě toho teda samozřejmě, že tam udělala medaile, nebo nakonec dvě medaile, říkám to dobře. To byla dodatečná, ta druhá nějaká. No, jo. Vraceli mi to. Jo, tam prostě to chci taky zmínit, vlastně Katka závodila v době vlastně Rusek a dopingovej Rusek, proto to měla ještě jakoby o to těžší, to se chtěl pro vás mladý jakoby zdůraznit. To znamená, i tady z toho porovnání vlastně si dovolím říct, že pozice tady toho pana Bolka vlastně byla ještě jako zvýraznil, že vlastně tím vlastně oni dva jakoby nahrazovali ten doping těch Rusek, když to tak řeknu, že dělali dobře, jak to měli dělat, možná to říkám špatně, ale prostě dělali to dobře, jak to měli dělat a tím vlastně Katka mohla s nima závodit, nebo mohla je porážet, prostě jinak si to ani moc jakoby nedovedu jakoby já zvenku jakoby představit. Takže to je jenom takový moment k tomu Salt Lake, to byl fakt obrovský zážitek. Byla tam hrozná zima, bylo to vysoko a jednotlivý ty sportoviště byly od sebe strašně daleko. To si pamatuju, to si vybavuju. Tak potom se mi tady líbily dva momenty velký, které podle mě jsou velký a byly dobře řečeny. Jeden moment je ten, že vlastně, já to hodně zobecním, že vlastně ten počet těch kvalitních tréninků, ať už závodním tempu nebo anaerobním tempu, prostě ten počet těch hodně rychlých tréninků, nebo ten vlastně určuje potom výkonnost toho sportovce, jo, když to hodně zobecním. A kdo je to schopný jich co nejvíc otrénovat, tak potom samozřejmě ta výkonnost roste a on to pak je schopný v tom závodě prostě ten dotyčný prodat. A to zase souvisí samozřejmě s regenerací a souvisí to vlastně, kolik je ten sportovec schopný v tom jednom třeba tréninkovém týdnu potrénovat těch rychlejch a kvalitních tréninků. No, takže to jenom jsem vám chtěl připomenout, že to je jakoby, to je vlastně možná ten grunt toho tréninku nebo grunt tý pozdější výkonnosti, jestli se něčeho pletu, tak mě to ne, já jenom chci říct, že říkáš to správně, já jsem vlastně, jak jsem tady naznačovala, že jsem vlastně byla furt na soustředění, tak já jsem říkala, že jsem buď ležela, nebo běžela. To nebylo tak, že jsem přišla z tréninku, vzala jsem kabelku, baťůžek, šla jsem někam do školy za kámošem a to já jsem prostě se vrátila z tréninku a prostě jsem si lehla a čekala jsem po obědě, kdy přijde další trénink. Takže vlastně tam jako kvůli té regeneraci, aby člověk tohle byl schopen otrénovat, tak jako bohužel teda nemá moc prostor žít ten normální život, protože musí odpočívat, aby druhý den byl ready. No. A to je vlastně ta další věc, co chci tady zmínit, nebo mám to chci připomenout, co řekl pan Bolek, že vlastně, nebo Katka, že vlastně tím, jak on jakoby zjistil z té krve, že je happy, přestože ona pocitově se cítila, že je down, že je prostě, že je zavařená, tak jak ukazovala, že bude trénovat, no, takže Katka prostě to otrénovala. Jo, a to já vidím jako obrovský ten moment v tom, že dokázala tu výkonnost prostě posouvat dál a dál, tak to vám jakoby zase chci zvýraznit doopravdy ten počet těch kvalitních tréninků. Já bych jenom navázal na to, co jsme, nevím, třeba to tam ještě jako téma Katka má, ale ten věk dorostenecko-juniorský je přesně ten moment, kdy se musíte naučit regenerovat. A tak jak s tím jídlem, tak je potřeba si nastavit i tohle, protože regenerace není to, když vás někde bolí, tak jít za fyzioterapeutem, ale regenerace je v podstatě otázka toho celodenního režimu nějaký zase. Katka to měla jednoduchý, protože jí zavřeli na chatě a bylo to vyřešený. Vy to samozřejmě máte složitější. Já to říkám spíš proto, že mám praktické zkušenosti i z toho nejvrcholovějšího sportu, že dneska s výpočetní technikou ty lidi mají s regenerací problémy, protože všichni proměnou čumějí celou noc do počítače, ale mají neustále i přes den ten telefon a tedy na juniorských soustředěních, už se teda zabavujou na některých. A to souvisí s tou regenerací mimo jiné taky, takže to je taková jedna věc. Druhá věc je z hlediska té regenerace jako ten celkový režim, který je nutný dodržovat zase. Katka je tady můj příklad. Jednoduchý, protože byla někde zavřena. Ale nejmenovaná lyžařka, kterou trénoval Standa Freehauf potom, tak jsme spolu měsíc řešili, že je přetrénovaná, že nemůže. Ouha, zjistili jsme, že mezi těma tréninkama jezdí na snowboard na sjezdovce. Takže on chudák měnil trénink, zkracoval tréninky a já nevím co všechno. Já jsem jezdil na zadov a ona řádila na sjezdovce a chodila do kavárny, což samozřejmě z hlediska té regenerace není ideální. A Katka mi to potvrdí, když jsme potom jezdili s malou Luckou,
tak už toho měla taky dvakrát tolik, protože i když Lucka na tréninky nechodila, tak když přišla maminka z tréninku, tak chtěla být u ní a už ta regenerace byla taky o něčem jiným. Taky jsem investovala část svých prostředků do chůvy, která s náma jezdila neustále. Ale to už jsme se dostali trošku někam jinam. Já bych teď teda přeskočila na další, neméně důležité, naprosto... Pardon, tady. Jenom jeden dotaz, jestli to fungovalo i obráceně, jako když ty výsledky z té krve třeba nevyšly před nějakým důležitým závodem úplně dobře, tak chápu, že se to asi neřekne, že před závodem, že to není dobrý. Jestli to fungovalo obráceně, jestli jste někdy udělal, že jste řekl, dneska to bude skvělý, a potom psychičnu... S Katkou ne, ale stalo se mi to s Mirkou Knapkovou v Pekingu, kdy jako fakt měla takovou formu, že měla porazit všechny oparník. Ještě na 1500 metrech si to myslela i ona, už viděla tu medaili na krku a nakonec skončila čtvrtá. Takže tam se to stalo takhle. A u nás samozřejmě vstupovali... Tady se nám to nestalo, protože Katka vždycky vyhrávala. No, to tak samozřejmě není, ale u nás zase vstupoval do hry občas ten materiál, že jo? Protože lyže jsou o tom, že... Lyže na vodu nebyly. Že prostě součást výkonu je, musí být stejně vynikající, jako je sportovec materiál, a ne vždy se to ze 100% povede, a ten výkon samozřejmě i připraveného sportovce může být ovlivněn tím, že se prostě netrefí máza nebo lyže. Takže to tak je, no. Ale to samozřejmě pak už asi u té Mirky to i souvisí s psychikou a s schopností toho sportovce unést tu tíhu okamžiku, že jo, být, prostě zvládnout ty vypjaté okamžiky, a ono je něco být, a něco být připraven, jako co se týká těla, ještě ne, vždy to může korespondovat s hlavou, ale jako u mě zrovna tenhle problém. Poslední míček v tenisu. Ne? Poslední míček v tenise, no, je samozřejmě jako někdo, kdo je, to ty víš sám nejlíp, že... Někdo, kdo je na tom výborně, tak dokud není ve sprše, tak ještě zápas nevyhrál. Pojďme k strašně důležitému tématu. Já to tady mám jednoduše nazvané trenér. Protože tady teď jsme mluvili trošku ke sportovcům, ale teď se obrátíme i k vám, kteří máte sportovce na starosti a jste absolutně nedílnou součástí úspěchu. Já až teď s odstupem času, kdy už jsem dávno se se svým trenérem vídám jenom občas, když se náhodou potkáme na Šumavě na Houbách nebo někde v lese, tak vnímám to, jak velké štěstí jsem měla, že jsem potkala prostě Standu Freehoffa, který nevystudoval vysokou školu, asi to není ostuda říct, prostě ze studiem trenéřiny skončil asi v prváku. Nicméně byl to jako člověk, který měl jako spoustu velmi jako silně vyvinutých vlastností důležité pro to, aby byl dobrým trenérem. Samozřejmě on jakoby se naučil být trenérem z té vlastní praxe, on sám lyžoval. Nicméně mám tady vedle té odborné znalosti, kterou on načerpal tou praktickou zkušeností, kdy sám teda lyžoval, tak mám tady poznamenáno dlouhodobá vize. Já když jsem k němu přišla jako 17-letá holka, tak on něco viděl, asi mi to Emil potom potvrdí, když to trošku rozebere on z pohledu, jak on vidí ty trenéry, a nebo s kterými spolupracuje. On viděl tu moji výkonnost v horizontu několika let. On věděl, že, nebo on nefungoval tak, že ten rok, kdy jsem k němu přišla, je naším cílem vyhrát mistrovství republiky. On někam mířil. To je jedna věc. Pak tady mám poznačený bod, něco jako osobní angažovanost. To bych přeložila asi tak, že není samozřejmý, aby trenér byl ochoten na úkor svého osobního života pracovat pro své svěřence. Standa měl prostě malý děti, odjížděl se mnou na týdenní a týdenní pobyty do zahraničí a ten jeho soukromý život se řídil podle potřeb tréninkového plánu. Teď, když se podívám zpětně, řeším to i se svojí dcerou a tak dále, tak vidím, jak je jako složité, a beru to jako naprosto legitimní věc, protože vy jako trenéři máte také své životy, aby jako ten trenér byl tohoto ochoten. A pak, což teda nevím, jestli úplně splňoval Standa, ale že ten trenér musí být aspoň trochu buď vzdělán, nebo mít cit pro nějakou psychologii. Protože tak, jak když jeden člověk bude mít 2 nebo 3 svěřence, tak s každým musí, ke každému musí přistupovat trošku jinak.
jeden snese dostat pořádně za uši, s druhým hold prostě je potřeba promluvit trošičku citlivěji. A já si zrovna teda nemyslím, že Standa byl v tomhletom úplně jako geniální, ale já jsem to zase ustála jako svojí osobností, některé jeho prostě možná chyby v oblasti psychologie. Ale takže jako teď, když se podívám na trenéra, tak pro mě je občas daleko jednodušší zkousnout nějakou jakoby chybu v nastavení tréninku a tak dále. Ale vidím, že strašně důležitá je ta osobnostní složka. To, jak je schopen trenér komunikovat se svými svěřenci, jaký mezi sebou jsou schopni navázat kontakt a jak je schopen i svojí osobností ho motivovat k tomu, aby prostě sportu dával všechno. Teď to tady popisuju tak, jak to cítím, ale já, když se říkám zpětně, podívám na toho Standu, tak on byl prostě pro mě sice kluk z hor, který vyrostl na louce s krávama, doslova, ale prostě to jeho chtění něco dosáhnout a jeho osobní angažovanost prostě mě vůbec nedala šanci někde hodit nějakou vyhybku. A když jsme se tady, Luboš se tady dotkl i jako tématu dopingu, tak samozřejmě já jsem závodila v době, kdy bohužel teda doping ještě kvetl a metody jeho potírání byly podstatně méně vyvinuté, než jsou teď. A když jsme se o tom jednou povídali, tak on mi řekl, Kateřino, já bych se sem na tu Šumavu s tím vědomím nemohl vrátit, radši budeme šestý a budeme mít čistý svědomí. Takže já jsem vedle sebe měla opravdu jako přirozenou osobnost, charakter trenéra, za kterým stálo za to jít. A my jsme to spolu vlastně vydrželi od těch mých nějakých 18, kdy jsem u něj začínala jako dospívající, sice dospělej člověk, co se týká plnoletosti, ale totálně nezralej. A ten náš vztah se jako strašně vyvíjel a končila jsem v nějakých, kolik mě tenkrát bylo, 33 letech, jako dospělá ženská máma dítěte, kdy samozřejmě za tu dobu se ten náš vztah výrazně jako změnil, co se týká naší vzájemné komunikace, kdy ze začátku, to už jsem tady říkala na začátku, prostě slovo nemůžu neexistovalo a on mě musel postupně začít brát jako člověka, který už je mu schopný dát zpětnou vazbu a s kterým může komunikovat, jak se říká, jako rovnej s rovným, ale zůstala tam po celou dobu naší spolupráce jedna důležitá věc. Obrovský respekt k tomu, že on je ten, který stanovuje tréninkový plán. Já to respektuju. Samozřejmě mu k tomu jsem schopná dát nějakou zpětnou vazbu. Čím jsem byla starší, tak tím víc. Ale pořád na tom tréninku on byl ten, který velel. A já jsem prostě vůbec i v tom věku 33 let jako mistryně světa jsem se neodvážila jakkoliv jakoby odmlouvat. Já jsem mu samozřejmě řekla, že něco můžu cítit jinak, ale on byl ten šéf. A to tam zůstalo zachované po celou jako dobu mé kariéry. A to vidím jako ten klíčový důvod, jednak, že jsme spolu vydrželi, samozřejmě byly těžké okamžiky a na konci sezóny už jsme toho vzájemně mnohdy měli plný zuby, ale prostě to, že on, když mi bylo těch 18, tak viděl, kam to chce dotlačit a z té cesty nesešel. My jsme o tom s Emilem diskutovali mnohokrát, že občas prostě trenéři i u reprezentace trošku jako skáčou, teď prostě začnou nějakou cestu, pak přijde jiný reprezentační trenér, ten to chce zase jinak. My jsme prostě těch 15 let šli nějakým směrem, mohli se cestou dělat chyby, určitě se dělali, ale z té cesty jsme jako nesešli. Takže to poprosím Emila, který spolupracuje hodně s různými trenéry, zažil trenérská ESA a trenéry velmi respektované a asi je schopen pojmenovat, co tyto špičkové trenéry zdobí a kde naopak třeba někteří trenéři sebe lepší dělají chyby. Tak já, protože už jsem toho zažil strašně moc, tak když tady hodím nějaký jména, s kterýma jsem začínal, tak mám pocit, že si to ani nebudete vybavovat, kdo to byl. Já jsem začínal u fotbalistů ještě s Vejvodou, který měl Duklu mezi mrakodrapy. S Házenou jsem jezdil z Výchou až do Soulu, vlastně jsem jezdil s Házenou. A s hokejem jsem začínal, když ještě bratři Holíkové hráli poslední sezónu. Všichni ty trenéři z té doby, včetně toho Vejvody, překvapivě a na tu dobu úžasně, byli koncepční a měli plán minimálně na rok. Dneska kolektivní sporty trénují intuitivně, protože plány nepotřebují, deníky taky ne, na co, že jo. Takže to je jenom ten rozdíl nebo ta škola, kde já jsem tady s těma lidma začínal.
Standa je do tohohle zapad, protože když jsem poprvé přijel k němu na Šumavu, tak na takovém dlouhém stole byl papír a tady byly olympijské hry a tam na začátku bylo to datum, kde začínáme. A teď to tam šlo hezky po pořádku, co, kdy budeme dělat. Až potom jsme řešili, kam pojedeme. Takže mě irituje, když za mnou přijde trenér a já říkám tomu cestovní mapa, on tam má napsáno, kdy kam pojede na soustředění, ale proč tam pojede, co tam bude dělat, to jako většinou neví. Takže ten standard, bylo to na slepovaném papíru a psal to obyčejnou tuškou. On zásadně používal i venku obyčejnou tušku, a když zapršelo, tak ty jeho poznámky přežily. Měl vždycky zápisníček, tam to všechno psal. Takže to já považuji za nesmírně důležitý, že tam měl vždycky všechno takové rozplánované a byly tam i kontrolní body, takže my jsme věděli, že dejme tomu 15. července vždycky poběžíme k Matesovi a měli jsme tam naběhaný časy a podle toho jsme věděli, je to dobrý, jedeme dál, není to dobrý, musíme něco změnit, protože je to takhle. Můžu dneska říct, koulaři, Staněk, když neskočí 3.20 do dálky z místa, tak je to špatný. Taky takový kontrolní bod nějaký, který ty trenéři, který plánují, mají. Takže ten standard to takhle měl vždycky rozplánovaný. A teď, když to bylo takhle hezky namalovaný, tak se to řešilo znovu, protože tak, jak to bývá, svaz lyžařů většinou tu kasu měl prázdnou. Takže pak se to muselo případně upravovat, dokud neměla Katka potom svůj tým, kdy tady ty problémy odpadly. Takže já to říkám pro trenérstvo tady a můžu říct třeba jako v téhle chvíli si myslím, že tady na té úrovni je trenérka Sémanový, která je taky ochotná nejet na závody, protože ví prostě, co chce a že chce udělat výsledek. Že už to není o tom, aby mladá vyhrála v hlavě nějaký pohár. Takže i tady z toho pohledu prostě je potřeba se naučit plánovat. K tomu zase pro ty závodníky dneska nějaký ten elektronický deník taky je dobrý, aby se sami mohli podívat, co otrénovali, nevím, jak fungujete, bližování Míra Petrásek, u kafe si sedná a vidí přesně, co ovečky ze středisek otrénovaly. Ty ovečky navzájem taky vidějí, co kamarádi otrénovali. Takže i tady ty momenty potom do toho vstupují a ten standard tohle vždycky perfektně měl. A nejhorší je, když nějaký trenér se závodníkem vyhraje olympijské hry a teď neví proč. Če nemá plán, nemá tréninkový deník. Klidně se to může stát, jo? To já neříkám, že intuitivním tréninkem nemůžete vyhrát olympiádu. Stát se to může. Ale když to chcete zopakovat, tak potřebujete někde najít, jak to bylo, co bylo. Takže to je jenom tomu, jak by ten správný trenér měl vypadat a je potřeba, aby ten trenér si definoval pro sebe i pro ty závodňáky, co vlastně je pro něj v tom roce, v dalším roce, to nejdůležitější, jestli je to teda udělat nějaký rekord, nebo se někam přiblížit, nebo vylepšit něco, co tam chybí, protože bez tady toho, když ta sezóna končí, tak nemůže jako tu sezónu vyhodnotit, pokud nemá takovejhle plán a nemůže hledat chyby, který odstraní do té další sezóny, kdy už snad to mistrovství světa se vyhraje. No jenom ty si tady zaspomínal na výběhy k Matesovi. To bylo prostě trénink, který já jsem o něm věděla, že tam bude. A už třeba 14 dní dopředu mi trošku jako bolel žaludek, protože jsem věděla, že to bude na tom tréninku, to bude strašně bolet. Ale hlavně, my jsme tam přesně měli naběhaný 10 let časy. A to, pardon, ale to nikdo neočural. Jo. Prostě já se, když jsem nevyběhla k Matesovi 3x pod 3 minuty, což byla taková jako pro mě hranice extra třídy, tak já jsem když jsem to zaběhla 3x kolem 3 minut, tak jsem věděla, že bude dobrá zima. Samozřejmě může se něco stát, potom člověk může onemocnit, ale jakmile tam tyhle ty výsledky nebyly, přesně tenhle ten kontrolní bod, následně potom v září nebo v říjnu výběh v Ramzau Klanovce, kdy se tam prostě půl hodiny běží nahoru, my jsme tam měli naběhaný svoje tréninky.
tak to byly jako jasný vodítka toho, jak ve sportu typu běžecké lyžování bude vypadat zima. A to tam prostě zůstalo od mých dorosteneckých kategorií až po chvíli, až po dobu, kdy jsem vyhrála olympiádu. A asi teda víte, že to bylo hodně roků. A těch časů tam bylo se sakramensky hodně. A ty se prostě porovnávali rok v roce a chtěla bych vidět, kolik juniorů by tam k tomu Matesovi třikrát pod tři minuty vyběhl. Takže nepotřebujete biochemii a biochemika, když máte svoje takovýhle kontrolní body, který tady v těch kategoriích vám vlastně bohatě vystačí k tomu, abyste věděli, jestli to jde správným směrem nebo nejde. Já jsem měla trenéra jenom jednoho, já nemůžu moc porovnávat. Samozřejmě, když jsem byla mladší, tak jsem potkala různé trenéry, ale asi to byl, nechci říct extrém nebo specifická situace, takhle dlouho vydržet s jedním člověkem, ale ty si pracoval třeba do konce kariéry s Ondrou Sinkem, který s Milanem Dolečkem víceméně s jedním trenérem trénoval taky dost dlouho, je to tak? No, tak určitě to je těžký a jako myslím si, že jednu z nejtěžších prací měl Míra Petrásek s Lukášem Bauerem, protože Lukáš Mírovi nedaroval nic. Ani na tréninku, ani u hodnocení tréninku a taky v podstatě to strávili celý spolu. Totéž je Milan Doleček s tím Sinkem, já jsem byl u toho, když začínal, Sinek začínal u Dolečkovo manželky a pak ho Milan převzal. No a teď teda Sinek řídí svého trenéra, protože Doleček je tam jako trenéra. Sinek je jako šéf Dukly, takže taky to zvládli. Ale pak už je to taková trošku jiná práce a spolupráce. Tak jak to funguje dneska i v kanoistice, kde už teda mistr taky s trenérem řeší všechno a už si to nějakým způsobem koriguje, upravuje, takže tak to funguje potom i takhle to fungovalo i s tím Sinkem, protože ono i u Katky už ke konci vždycky Standa říkal pro Boha, hlavně ať to léto přežije, ať se postaví na lyže. A tady v těch sportech potom ten Sinek taky v podstatě víte, že poslední léta to byly série zdravotních problémů a tedy Lukáš taky na starý kolena vždycky tam něco nastalo. Takže já mám tyhle zkušenosti s Jardou Kulhavým, který vlastně poslední sezóny pořád byly nějaký problémy, pořád nějaký zlomený žebra a podobně, s tím se na kole jezdí docela špatně. Takže tam už je to spíš o tom hledání té přípravy takový, aby se ta fazona nějakým způsobem dohonila, ale nejdůležitější je to, aby to ten sportovec dožil směrem k tomu vrcholu té sezóny. Tím se mi nahrál předtím, než dostanete prostor pro případné dotazy k tomu takovému jakoby poslednímu tématu, který zase chci se toho dotknout spíš jenom okrajově, a to už je ta kategorie dospělých, protože já jsem přesvědčená, že to, že člověk se dostal na ten skoro nebo úplný vrchol, tak musel předtím vystavět v těch předchozích letech pyramidu výkonnosti na těch objemových základech a tak dále. A když už vlastně jsem se já potkala s Emilem, že tím, čím jsme začínali, tak tím se obloukem dostávám k tomu, čím chci skončit. Když už vlastně já jsem se s Emilem a dalšími odborníky potkala ve chvíli, kdy jsem už měla medaily z mistrovství světa. A k tomu jsme to dotáhli vlastně, nechci říct jako sami ze Standou ve dvou, ale opravdu jako ve chvíli, kdy jsme měli medaily z mistrovství světa a chtěli jsme vyhrát mistrovství světa nebo olympiádu, tak pak už je to o hledání určitého detailu. Už je to o hledání těch drobných niancí ve výkonnosti, něco ve výživě, něco v biochemii a
tím jsme se dostali především s Emilem k sobě přípravou ve vysoké nadmořské výšce, což je nějaký prostředek, který možná je občas přeceňován u těch mladých, protože ne, že by jako vysokohorskou přípravu nemohli využívat mládežníci, ale tam jsou mnohdy ty tréninkové rezervy v úplně něčem jiném a my jsme tu vysokohorskou přípravu začali využívat v době, kdy už jsem vlastně byla prakticky těsně pod tím vrcholem a potřebovali jsme udělat ten poslední krok a samozřejmě připravit se na závody, konkrétně olympiádu Salt Lake City, která byla vysoko. Takže pak už vlastně, když už člověk tohle všechno, co jsme tady probírali, má za sebou a potřebuje udělat ten poslední krůček, tak pak je to o spoustě detailů, které vám musí v určitý okamžik klapnout do sebe. A já jsem právě potom kolikrát s Emilem byla častěji, než už se svým trenérem, protože mě už stačilo právě přeměřit ráno všechny ty parametry, jestli mám mít trénink hodně těžký nebo jenom průměrně těžký. Takže to asi jakoby je obloukem takové jako ten závěr kariéry, to zlatý období, kdy člověk sklízí to, co zasel v tom předchozím, v těch předchozích letech, co si odpracoval, odmakal a pak už je to docela jakoby sranda, no, v tom závěru kariéry, kdy už všechno víte, a, ale dopracovat se k tomu, to je prostě celá řada témat, který jsme tady probrali a vy všichni to máte před sebou a my vám v tom budeme držet palce a pokud bychom nějakým ještě radou nebo nějakým vaším dotazem tomu mohli pomoct, tak budeme strašně rádi. Katka tady naťukla vejšku a stanování a podobně. Osobně mám mnoho různých negativních zkušeností s tím, protože dneska si stan můžete koupit v hospodě. Měl jsem tam jednoho hokejistu, který to koupil v hospodě a hrál třikrát týdně extraligu a za 14 dní byl nepoužitelný. Takže pokud se chcete do něčeho takového vrhnout v těch mládežnických kategoriích, si myslím, že to je víceméně zbytečná aktivita, která limituje všechno ostatní. Málo kdo si totiž uvědomuje, že celý princip stanuje o tom, že hůř regenerujete. Jo. To znamená, jediný, co tam je, že je tam méně kyslíku, když to dáte naplno, tak tam máte asi 15,8 místo té běžné hodnoty. Takže se nevyspíte, je vám horko, některý lidi se budějí při každém otočení a výsledný efekt je minimální v tom, že rozhodující je, jak dlouho v tom stanu jste. Udává se teoreticky, že to musí být aspoň 12 hodin. Takže trápit se každý den 4 hodiny ve stanu je víceméně zbytečný, pokud se nechystáte na olympiádu ve 2000, tam ani být nemůže vlastně. 1800 je konec i pro biatlon. Takže to je, pokud jde o stany. Samozřejmě lyžování dneska v Plzni asi sníh nemáte, jak je rok dlouhý. Takže biatlon a lyžování se posouvá nahoru a tudíž je potřeba trénovat i v těch vyšších a vysokých nadmořských výškách. Nemyslím si, že by tam mohl být nějaký problém, že by tam žáci, dorostenci, junioři neměli jezdit. Jezdíte tam všichni dospěláci tady na sjezdovky, na týden a podobně, takže to žádný zádrhel není, akorát je otázka samozřejmě, že vždycky ten pobyt ve vejšce, ale i v tom stanu je otázka nějakého kompromisu, že by ta intenzita měla být menší, protože, jak už jsem říkal, ta regenerace je bohužel horší. Takže stan bych posunul až do té další kategorie, ale přípravu ve vejšce určitě bez problémů. A když už se vrhnete na nějaké to stanování, tak nehledejte nic k tomu na internetu, najděte si někoho, kdo o tom něco ví, protože cenu to má zhruba vždycky pár dní, pokud nemáte hypoxický pokoj, jo, jako má Jinová nebo takovýhle, nebo nějaký ty cyklisti, nebo to, tak to už ty hypoxii koukáte na televizi, čtete, trávíte ten čas, který by měl být aspoň těch 12 hodin, tak tam už ten efekt nastává. A hlavně celý efekt vejšky i toho stanu by měl být, že dojde ke zmnožení červených krvinek. No a to se startuje EPem a EPO vlastně se vyplavuje zhruba 3 dny. Takže pokud v tom stanu jste týden, 14 dní, 3 neděle,
jste tam úplně zbytečně, pokud skutečně nejedete na nějakou vrcholnou soutěž do vejšky a chcete být plynule trénovatelný v té vejšce. Ale z hlediska těch fyziologických procesů ten dlouhý pobyt je špatně. Je to jako s intervalovým tréninkem, když budete dělat intervaly každý den celý měsíc, tak ten výsledný efekt po tom měsíci bude menší, než když to budete dělat jenom každý třetí den. A tohle je něco podobného. Takže doporučuji obrátit se na někoho, kdo s tím má zkušenosti, řešit to z hlediska spaní. Dá se to řešit i tím, že když máte tu masku, že na to můžete i něco odjezdit doma na kole nebo odběhat něco. Katka kromě toho stanu měla i komoru, kde teda bylo kolo a běhátko. A navíc teda měla tu výhodu, že byla zavřená na té chalupě a byla ve stanu i dopoledne a odpoledne. Takže vždycky všechno zlý je k něčemu dobrý. Jí to bylo dobrý k tomu, že se touhle formou vždycky připravovala na to, že pak jela trénovat do vejšky a už tam mohla plynule začít trénovat od prvního dne. Zatímco když jedete z Prahy do vejšky, tak ty první dny si musíte dát trochu pozor. Zrovna jsem předvčírem hovořil s trenérem, který je s plavcem v Sierra Nevadě. Mladý, už je unavený, starý pes, který už byl ve vejšce 100x, tak je v pohodě. Tak to je jenom, že každý reaguje jinak a ten, kdo do vejšky se nedostane, tak samozřejmě ty první pobyty vypadají vždycky hůř a je potřeba si na to dát pozor. Pokud máte hlavně potom nějaký plány, že máte nějakou přípravu potom nebo nějaký závody, což na těch lyžích klidně se může stát, že jedete za sněhem někam do vejšky, takže tam je potřeba na tu intenzitu si dát trošku pozor. Takže to je jenom pokud jde o stanování a vejšku. Tak specialitou vysokohorské přípravy si myslím, že bychom mohli tak nějak jako ten náš monolog nebo to naše povídání ukončit. Je to tak časově akorát s tím, že samozřejmě máte prostor se zeptat prakticky na cokoliv. Asi jsme se tady dotkli různých témat, různých věcí. Pokud vás něco zajímá, nebo byste chtěli něco rozvést, nebo vysvětlit, nebo něco úplně, co nebylo řečeno, se zeptat, tak jsme připraveni. Jsme všechny vyčerpali. Já se ještě zeptal, co se dalo sledovat z té kapky krve, jakoby, co se vám lidi dala 3x denně a kolik lidí v České republice to umí, protože já třeba, co vidíme s atletama, jsou tam i olympionici, tak nikdo takovej třeba s maratonkýma nejezdí. Tak já jsem do tohohle toho jako asi na svoji dobu, na to, že už přece jenom jsem pár let ve sportovním důchodu, tak si troufnu říct, že se nám podařilo, to nebyl jenom Emil, ale vytvořit okolo sebe jako opravdu tým špičkových lidí. A my jsme se nebáli do tohohle toho investovat. Jo. Že ve chvíli, kdy jsme pochopili, že jenom ve dvou to s trenérem už dál neposuneme a že ve dvou asi olympiádu nevyhrajeme, protože buď promažeme, nebo se přetrénujeme, nebo prostě uděláme nějakou chybu, tak v tu chvíli jsme pochopili, že je potřeba vytvořit profesionální tým lidí okolo, který budou eliminovat, ono to nejde vždy stoprocentně, ale budou se snažit eliminovat tyhle ty případné chyby. Takže si myslím, že v tomhle jsem byla ve své době hodně jako vepředu a samozřejmě to něco stálo. Ale z mého jako laického pohledu, kdy tu biochemii znám díky spolupráci s Emilem, tak tam byly dva druhy odběrů. Ráno klidové odběry, kdy vlastně prakticky jsem vstávala ještě v pyžamu, mě Emil odebral vzorek a z něho dostal trenér informaci o stavu organismu, co se týká únavy. Tam jsou různé parametry, které asi může Emil vysvětlit, ale prostě vědělo se, jestli jsem unavená, hodně málo, jak moc prostě ten den lze trénovat. A pak se dělaly odběry během tréninku, což bylo teda peklo, protože typicky si pamatuju, Emil určitě taky opakované 15 stovky ve Svatém Mořici, kdyby jich bylo naplánováno 5. A protože výsledky byly furt dobrý, tak jsem skončila na 7. Jo. Takže já už jsem si myslela, že běžím poslední. Emil odebral za 90 sekund, byl výsledek a standa a pokračuj. Jo, takže takhle to zhruba probíhalo. A tam u toho skokanského můstku, víš, jak jsem běhala ty kolečka. Takže to byly zhruba dva typy odběrů, který jsme na tom soustředění absolvovali prakticky denně, jako klidový a během tréninku. Tak institucí moc není, tak jak jsem říkal, systém nefunguje, takže
to umí, neumí, dělá málo kdo, používají se přístroje, které se používají na ARu pro okamžitou informaci, takže ASTRUP, kde se mění vnitřní prostředí v řádu ze 60 mikro, to znamená malá kapilárka, zjistíte pH, BE a saturaci a ionty a podobně. No a pak jsou přístroje, které kromě toho, se používají na ARu, taky má každý slušný veterinář, takzvaná suchá chemie, a tam záleží na tom, jaký stripy si tam dáte, dá se udělat, abych nepřeháněl, asi 100 parametrů. Jo, takže záleží na tom, jestli se jde silový trénink, vytrvalostní trénink, podle toho, co se jde, tak podle toho se měří, dá se samozřejmě změřit všechno najednou, ale pak už nejsme teda u kapky krve, ale u několika kapek krve, jo, protože potřebujete zhruba 20 mikro na 5 parametrů. Takže děláme to v této chvíli s kanoistama, vestlařema, s atletama. Dneska jsme se trochu posunuli do hormonů a děláme parametry, které měříme postscriptum ze slin. Takže sportovci, já nevím, včetně koulařů na halové mistrovství a podobně, s prominutím plivají do kepíků, ty strčejí do ledničky a přivezou nám je z vysokohorského soustředění nebo z mistrovství světa a my teda zpětně máme tu informaci. Pak jsou ty sporty, s kterýma teda jezdíme i na ty akce, s tím, že třeba biatlon, už když se budeme bavit o tom, kdo to dělá, tak tento vybavení má stejný jako my pro A i B tým. Protože víceméně dospěli k tomu, že to má cenu, takže to potom fyzioterapeut nebo někdo nedělá teda všechny, protože když jsem s nima jel já, tak mi tam ráno stálo 20 lidí ve frontě. Ale ty lidi, který potřebují změřit, tak změřejí tímhle způsobem. Táňa se ptá, protože je trenér jedný z našich nejlepších maratonkyň, no, takže to asi zajímá, že o atletu to takhle... Já když jsem jezdil s maratoncema ještě za starých dobrých časů se Štefkem a tady těma, tak jsem v Mořici shodou okolností byl taky s nima a nějaký ty maratony jsem s nima objezdil tehdy, vzhledem k tomu, že měli nějakého toho sponzora někde, on potom špatně dopad, mám pocit, ale to je jedno. S panem Vybíralem, takže jsem jezdil s těma vytrvalcema a tehdy vlastně kdo běhal vytrvalostní soutěže, tak k nám chodil 4x ročně na vyšetření a jsem s nima jezdil na některé soustředění taky. Ale víceméně je problém v tom, že vybavení by bylo, ale potřebujete někoho sebou a to je ten systém, protože samozřejmě, když pojete do nemocnice tady v Plzni, tak vám udělají asi všechno, co si vymyslíte, předpokládám, ale těžko s váma někdo pojede na 14 dní na soustředění, protože z té nemocnice ho nikdo nevytáhne, takže my jsme taková nějaká poslední instituce, která tohle dělá. A děláme to hlavně proto, že děláme extrémně zatěžované osoby fyzicky, psychicky pro armádu. Jo? To znamená, že my měříme piloty, gripenů a podobně. A i speciální síly, které jezdily do zahraničí, tak jako s nima jsme tyhle věci dělali v rámci výcviku, v rámci přípravy. Takže z toho plyne jako nějaká symbioza možností tohle pro ty vybrané sporty dělat. Samozřejmě dá se to dělat jenom pro tu top úroveň, jo, protože jako jenom ta sranda s těma slinama se bavíme v řádech 10 000 a podobně. No. Takže jestli jsem odpověděl... Ale zase, aby to nevyznělo, že bez toho to nejde. Já jsem, znova se vrátím k tomu, že k tomuhle jsme se dopracovali ve chvíli, kdy už jsem měla Marieli z mistrovství světa. Do té doby jsme tu vlastně jeli s běžným funkčním vyšetřením, buď ve Střešovicích, nebo později tady na pracovišti na Casry. Takže já zase pak nemám ráda to, že každý svaluje vinu, proč to nejde, protože nemá tohle. My jsme se k tomu dopracovali ve chvíli, kdy jsme byli opravdu už krůček k tomu úplnému vrcholu.
Já bych ještě chtěl zmínit tak tři momenty, které tady víceméně zazněly tady od pana Volka a od Katky. Pan Volek zmínil na začátku, že vlastně u té juniorské kategorie dorostenecký chybí takový ten servis okolo, tak já jenom i pro vaši informaci a jenom aby se tady uvědomili naši všichni tady členové akademie a trenéři. Vlastně akademie právě vlastně se snaží poskytnout tady ten servis okolo, takzvanou tu tréninkovou, já tomu říkám nadstavbu. Jo, kdy vlastně akademie financuje kondiční specialisty, masery, fyzioterapeuty, zařizujeme speciální lékařské vyšetření, většinou teda případně nějaký úrazu nebo něčeho takového. Ale spolupracujeme tady s nějakým docentem Kroužeckým, který se specializuje na funkční vyšetření. Takže to jenom vám chci říct a tady vlastně všem jakoby zdůraznit, aby doopravdy maximálně využívali ty naše možnosti, což je i na trenéry trošku apel. Pak tady zazněl od Katky informace význam, nebo bloká význam evidence a plánování a evidence tréninku. Na to my taky nějakým způsobem apelujeme, máme takzvanou kartu sportovce v té naší akademii, kde vlastně ne, že bychom se chtěli plést do jednotlivých těch sportů úplně, ale koukáme se na to z hlediska nějakých objemových ukazatelů, doktor Bach to má na starosti, a vychází nám z toho, když to hodně zobecním, že by se mělo přidat v tom tréninku. To je další moment, který jsem chtěl zmínit ještě. A třetí moment je, jak se zmiňovali Petra Havlíčka dvakrát, třikrát. Tak já osobně ho taky znám a maximálně ho respektuju. A byl to jeden z prvních přednášejících, když jsme zakládali akademii a teď vlastně plánujeme, že by v letošním roce se k nám znova vrátil, pravděpodobně na podzim. Takže to je informace pro vás, pro trenéry, pro rodiče, že vlastně ta oblast, kterou tady Katka zmínila, která prostě nabývá čím dál tím většího významu, ta oblast té výživy, takže se můžete těšit na toho Petra Havlíčka a věřím, že ho oslovíme, že znovu zase k nám jakoby sem přivítá. Takže to byly tři moje momenty ještě, které jsem chtěl. Já jenom, protože jsem tady šířil historické moudro, protože už jsem v tom sportu asi 50 let, tak samozřejmě, pokud jsem něco zasel, tak když budete chtít nějakou informaci, tak není problém získat na mě kontakt a rád si s váma popovídám. Zase se vrátím k Lukášovi Bauerovi, trenérovi to polské reprezentace, který mi telefonuje prakticky jednou týdně, vždycky tak 60 minut. Rozebíráme. Já to říkám, protože ten Lukáš, který vždycky měl milion komentářů, Katka mi to může potvrdit, tak si tam ten přístroj, o kterém jsem mluvil, koupil taky a tu biochemii si tam dělá. Jo. Tak to je jenom na dokreslení, že víceméně se řada těch sportovců, kteří se v tom nějakým způsobem pohybovali, k tomu vrátí, když vemu atlety, Holuša skončil, už trénuje, protože za mnou chodil jako sportovec, tak už tam posílá své ovečky a podobně. Takže jako ta možnost je, ale říkám, pokud budete si vzpomenete, že jsem tady něco plácal a chtěli byste se na něco zeptat k vejšce, stanu, biochemii nebo já nevím, tak určitě se můžete s důvěrou obrátit, beru telefony nikoliv o víkendu bez jména, ale bez jména přes týden beru. Jestli ještě taky jasně na začátku nebyl úplně, říkala si, co pan Bohu teď dělá? No já jsem určitě Emila představila, já jsem akorát opomněla říct, že pracuje vlastně v rámci armády, máme odborné pracoviště CASRY, které slouží nejenom pro sport, ale i pro armádu a to je místo, kde je teda pořád ještě Emil aktivní a díky naštěstí armádě takovéhle pracoviště máme. Jo. Ale jinak jsem, co to je biochemie, co to jsme rozebírali. Já bych ještě na závěr, když dovolíte, řekl Katce dvě, tři věty. Katka dneska je poradkyní paní ministrině. No, tak bych to nenazval už teď. Tak. Byla poradkyní pana ministra předtím. Má ve svých dětci Duklu Praha, že tam to dobře? Duklu jako takovou, Duklu no. Duklu jako takovou. A jinak má doma extrémně šikovnou mladou sportovkyni. Už chodí Kamilo. Která přeskočila z tenisu na atletiku a můj osobní soukromý názor, že prostě prorazí v atletice. Takže to jenom jsem chtěl jako... Emilí jde zítra přeměřit, hele, tak uvidíme. Jo. Takže to jenom jsem chtěl pro vás takovou jako zajímavost na závěr ještě říci. Tak my děkujeme za skvělé publikum, snad vás to bavilo a něco z toho vám bude i ku prospěchu vaší práce. Tak jestli jdeme, zatleskujeme. Já děkuji, že pan Bolek a Katka mezi nás přijeli, moc děkujeme. Podle mého názoru to bylo
bylo velmi zajímavý a poučný. No a samozřejmě velký díky vám, že jste sem přišli a věřím, že jste si posud něco odnesli, ať už něco konkrétního, nebo i nějakou obecnou motivaci do dalšího vašeho sportování. Takže díky a mějte se hezky. Thank you.